ukázka hry Lego World od Logiho. Pokud chcete díly této série, jestli vás nudí už Minecraft, že to máme pořád prostě Minecraft, tak hlasíte v komentářích a dejte like. Dále tady máme krátké info. Pokud jste smutní z toho, že nebyly videa 14 dní, tak je to proto, že jsme byli všichni tři na táboře. A teď středa, čtvrtek, pátek, sobota, no v neděli možná, nebudu videa, protože jsme taky všichni tři na dovolené. A pak budeme zase natáčet jako diví. To by bylo pro dnešek všechno. Dejte like, když se vám to nebude líbit, a prostě dejte like. Banzány!